Pirus communis. Hrušeň obecná. Je hybridogenní druh, který se pěstuje jako ovocná dřevina od nepaměti. Pochází z největší pravděpodobností někde z širší oblasti jihozápadní Asie, samozřejmě z přesahy do okolních oblastí. Je to jeden z nejvýznamnějších ovocných stromů v našich klimatických podmínkách, který se pěstuje ve extrémně velké množství kultivarů, dávající plody s různým využitím a samozřejmě i s různou dobou zralosti.